Zdravím tady Trot, vítám vás u 10. dílu Darkest Dungeonu. No a nebudem se zdržovat, jelikož jsme si všechno nachystali už předem, tak hned vyrazíme do Králičí nory. Já chci dneska stihnout jednu krátkou výpravu a potom by bylo ideální udělat ještě jednu výpravu na bose. A ta byla středně dlouhá. Fajn, jdeme do Králičí nory. Tam bývá hodně... Vezmem si dvě lopaty, vezmem si dva klíče. Na krátkou výpravu 12 jídla, abychom se mohli trošku léčit. A jednu svěcenou vodu. Kruci. Jednu svěcenou vodu jsem říkal. Máme jeden protijed, jedny léčivé bylinky. Tady náš morový doktor má... má léčení snětí a krvacení a takových věcí, to znamená, to by mohlo být úplně v pohodě. No, snad jsem nic nezapomněl a jdeme se podívat zase zpátky tady na ty prasohajzlíky. Jako první uhasíme pochodeň, aby nevěděli, že se blížíme. A jo, ale ten čašek je na houby na té čtvrté pozici. Tak to vyměníme takhle. To by šlo. Vezmem to takhle tak. Tím projdeme všechny místnosti, musíme jich prozkoumat 90%. Jo, to půjde. Tak jdem, hlavně opatrně. Nechcem, aby nám tady někdo umřel. V podstatě... Dobrá. Nebudu plitvat lopatu. Jednoduše to obejdu. Vrátím se tady. A půjdu tu dma. Protože když narazím na překážku... Kruci! Když narazím na překážku, která nepůjde obejít... Tak... hrdina se ošklivě pořezal, naštěstí má nulost. Když narazím na překážku, která nepůjde obejít, tak tu lopatu použiju, že jo? Nebudu se vracet prostě. Zatím to tady vypadá docela pustě. No. Dobrá, tak se to trošku... Kruci, jdi do háje, 14. Takhle budou všichni v depresi z toho. Odolnost, ale je zaměřený. Dobrá, to znamená, jdeme na sklízeň. Kruci, škoda. Tak, a teď si dáme tady sněť na poslední dva. Super. Kruci. No, aby to nedopadlo jako těžce mizerně. Fajn. Řev. Zkusíme tohle. Máme tady spoustu nových schopností. Ale aby si nám jako neumřel. Ty máš 4, ty umřeš. Ty máš 8, ty neumřeš, tebe musíme nějak jako zabít. Odražení, ochromení, máme stun. To dáme tady tobě. Ty neumřeš, ale... 19... 4... Musíme dát bojové léky. Jinak by nám umřel tady tenhle šašek. Super, to by šlo. Ty bys teď mohl umřít, ne? 3 poškození... A 4 poškození je 7 a máš 2 životy v pohodě. Ty máš 8 života a máš... 1 a 4, no ty neumřeš. Ale já na tebe pošlu tady psa. Teď už umřeš, jasně. Super. No a ještě tady s tím něco musíme udělat. Super. Tohle by šlo, i když tenhle je docela v háji, no. Musíme ti tady trošku snížit ten stres. Protože...
Jo. Nepotřebuju, abys mi ještě umřel na infarkt, když už máš tak málo života. Dáme stun. Škoda, že nemáš žádné léčení, no. To tady dost chybí teď. Já jsem nečekal, že první výplata bude hned takový problém. Máš 4 zdraví. Ještě trošku ti snížíme stres. A tebe dorazíme. Protože tohle léčení je jenom pro našeho psa, to nám vůbec nepomůže. Fajn. Odolnost vůči postihu, únik, nějaké tyhle ty věcičky. To by šlo. Vezmeme to teďko takhle naokolo. I jo. Haha, naštěstí teda jsme dopadli dobře ještě. Ale vůbec se mi nelíbí... Kolik máš zdraví? Pojď si něco sníst. Jako to léčení z toho je úplně mizerné o ničem, ale tak... Jak by řekl klasik, lepší než dratem do oka, ještě k tomu rezavím. Teď potřebujeme... toho najít co nejmíň. Respektive, co nejmíň toho potkat. Sněti otrava toxinů. No. 3 zombie jsou lepší než... Co jiného, fajn, takže co použijem? Snědě v pohodě. Máš 6 zdraví. Já se teď musím hlavně postarat, aby neschytal náš muž ve zbraní žádné další poškození, teda moc, aby toho neschytal, jo, protože... nechci přijít do dalšího muže ve zbraní hned na první výpravě. To by nebylo úplně vtipné. Odplata? Ne, tady dáme ti stun. To by šlo. A jedem. Odporný výbuch. Kruci, škoda. Tu nemá cenu, to znamená, zkusíme tě zabít. Výborně! Aha, kruci, já jsem zapomněl, že to bodnutí dýkou tě posouvá dopředu. No, to je jedno. Jasně, že moje formace se změnila, když jsem tady posunul. Šaška, kruci. Koukám, že to bodnutí dýko není tak dobré, jak jsem si myslel, protože já jsem tam přehlíd, že to posouvá dopředu. To se přiznám bez mučení. Nevšiml jsem si toho. Takže... Nevím, já s tím šaškem... Kruci, no. Já s tím šaškem prostě neumím hrát. Asi. Kruci, fajn. Takže co? Jdeme sklízeň. Kruci, on to přežije. 9. 6. 2 poškození. 6. Kruci, já jsem chtěl, aby ten... Doufám, že ten pes pojede rychlejc. Tak fajn. Sejmem tebe. Proč ne? Tohle bodnutí dýkou je mnohem lepší než to, co máš ty. Když mu dám ještě jedno poškození, tak umře. Takže umře ten, super, ale tenhle neumře. Dva poškození. Kruci, nechoď mi do muže po zbraní. Do muže ve zbraní, to není úplně jako fér od tebe. Dva poškození a máš 2 životy. Ty umřeš, tam se s tebou nemusím jakoby zabývat.
Fajn. Tohle šaška třeba pobít, ještě jenom tak nic. Úplně nevyšlo. Krucinál. Aby tahle výprava neskončila velkým pruserem, jako. Se může klidně stát. Ty už si jel. Ale já nechci, aby jel tenhle ten, protože se zrání zbytečně. Dali jsme klíč. Nemám dostatek místa, aha. Tak, dáme si tohle. Vyhodím pochodeň a radši si vezmu obvazy. Ha, mám 3 klíče, no to je super. Tak, musíme to dostat zpátky zase. Koukám, že tady se mi to rozhazuje docela hodně, no nic. Odemčená truhlice. Tak jo. Aha, i jsme na to měli místo, no super. Vůbec se mi nelíbí hladina stresu. Jakože vůbec se mi to nelíbí. Ale bohužel s tím nic neudělám. Kruci, škoda. Jo, a zase jedou ti prasata. Oni dávají stres, no to není úplně super. Kruci. Ale jo, tak dáme ti bodnutí dýkou a přesuneme ti o jedna dopředu. To není špatná taktika, kruci, hele. To není úplně špatná taktika. Nemoc, no jasně, a ještě se nám z toho zcvokne. To přijde právě teď. Energie. Tak fajn, dostali jsme pozitivní. Jestli nám bude snižovat stres, tak je to super. Super věc. Fajn. Kolik máte odolnost na krvacení? 40%, 10%, to není moc. Já chci totiž dát tady psíka. Jedno kolo. To je málo, já jsem potřeboval, aby si dal 2 zranění. Krucinál. A teď chci s tebou tady morový granát. Nebo chci... Ty umřeš. S tebou nemusím nic dělat. Takže dáme morový granát sem. To je docela solidní jako dotkařina, jenomže... Dobrý. Problém je v tom... Takže ty umřeš, ty umřeš, ty neumřeš, ale k tobě se nedostanu. Ale mohl bych dát dřev, abyste jeli později. Snížit vám rychlost, že jo? Fajn. Jedeme bodnutí dykou, tady na tebe. Sice se dostaneme dopředu, ale tak... Kolik máš tím jedem? Málo. Ten umře, já musím najít způsob, jak zabít toho posledního. Bohužel to asi nebude úplně jednoduchý, no, on zrovna jede. Kruci. Kritický zasah za 2. Depka jako blázen. Ale tak pokud je to jenom depka, tak je to ještě v pohodě. No a pošlem na tebe pejska. Super. OK, umřít. To snížení rychlosti není vůbec špatný. Špatný debuff. O, drsně. Přesnost a kritický zásah, navyšování stresu. Proč? Náramek štěstí a zvyšuje ti to stres, jo? Co to sakra je? No, toho malomocného tohle dost posílí. Tak fajn, co vyhodíme? Vyhodíme tohle. Tohle to a teď co si vezmeme jako? OK, vyhodíme ještě tohle a vezmu si to oboje. Mně se to líbí, já mám malomocného rád a chtěl bych na něj nějaké dobré artefakty. Jo, ale zase to potřebuju trošku... Tak, ty si dáš bodnutí dykou. To tě posune dopředu. A potom můžeš... dávat další věci, fajn, to by šlo. Uvidíme, co najdeme v další místnosti.
Ještě jich potřebujeme prozkoumat, no, 4, že jo? Všechno kromě té jedné. Fajn. Chtěl bych najít ten super oltář, který, když tam dáte svěcenou vodu, tak vás to vylečí a ještě vám to sníží stres. To bych dal tady muži ve zbraní a bylo by to úplně super. Kruci. Jo, naštěstí ty z toho stresu měl málo, takže to ti nic moc neudělalo. Já musím někdy vyzkoušet toho okultistu. Jestli by právě tyhle ty věci nebyly pro něj spíš. Průzkum, super. Takže tady je bitva. Tady je bitva. Hm. No minimálně dvě bitvy ještě budeme mít, že jo? Jdeme sem. Tady je tuhá bitva. Ale zase tam bude možná nějaký dobrý poklad. Nebo něco. Jo, zase nože a tak dále. Zásoby navíc. No tu pětistovku tady musím nechat. No nebo ne, dáme pryč asi Onyx. Nebo protijet. Kruci, bez toho protijedu to je dost riskantní. Tak jo. Jsem možná cvok, ale prostě se zbavíme protijedu. Fajn. Já někdy musím sakra vyzkoušet ty kosti od kosti pro psa. 15, 8. Kruci, jenom 4? Nemáš nějakou drstou odolnost, ne? Kde mám inventář? Posílení. Poškození a přesnost na 15. Ty bláho, to je docela dobré. To znamená, bych mohl dát buď tohle, anebo tohle sto. Tak jo. Kolik máš toho zdraví? 2. Krvácíš jenom za 1, krucinál. No nic. Dáme morový granát tady na ty vzadu, protože ty se vždycky špatně zabíjej. A uvidíme. No. 1 a co? Kruci, on mě zase označil. Není úplně dobré. Jako na jednu stranu jsem rád, že nejdou po muži ve zbraní, jo, ale na druhou stranu to je docela problém. Uhni se! Kruci, za 3. Tak jsou horší věci. A ty uděláš co? Jo, dobrý. Když si takhle krásně rozložíte cíle, tak je to úplně v pohodě. Co já si dám? Já si dám řev. Unik a rychlost vám snížím opět. Rychlost, no. Všichni pojedete až po mně. Tak, kolik máš života? 3. To tě zabije sněď. Ty máš 1 život. Dívám se dobře? Jo, to tě zabije jed. Ty máš 5 života, to tě zabije sněď a jed. Tady tohle z toho šaška musíme pořešit. Já se nechci posouvat dopředu. To znamená snížení stresu. Škoda, že nemá žádné léčení, hej. To by bylo mnohem lepší. Tak. Teď máš rychlost minus 2 a my máme doufám víc. Takže já ti zkusím dát tady psa. Ten má krvacení. Super, to by šlo. Odporný výbuch. To je další sněď. Tak ty si to vydržel, jo. Tahle dotkařská parta není vůbec špatná, jo, jenom je to takové nejisté. Každopádně jedeme stůn, že jo. Kruci. Dobrá, tak to úplně nevyšlo. Škoda, ale jo, dobrý. Je sice trošku v depresi a ještě omračení, jasně. Sobectví, to je co zase? Kruci, nebuď v depresi. Je tady jenom jeden šašek. Kdyby to aspoň bylo plošné, kruci. A nic.
Tam byla chyba, že nevyšlo... Dobrý, to vyšlo. Tam byla chyba, že nevyšel ten stůl, no, ale tak... Jo, máme zase hodně jídla, to znamená, já si nechám 4. Kdyby měli ještě hlad. A zbytek použiju na léčení. Ale ten buff pro psa je úplně drsný. Jako fakt dobrý. Já ty kosti budu muset používat, protože... Ono to docela dost pomáhá, jo. Hele, neměl bys mít tady energii, to znamená, neměl bys nás léčit do toho stresu? Jako mám takový jenom jemný pocit? Fajn, jdeme sem. Uvidíme. Co to je krucina tohle sto? Jsem nesal zdraví, jo? Kruci. No dobrá, no. Ochromení. Jaké ty máš odolnosti? Rychlost 5. Já tě musím zkusit... Já tě nezastunuju, aha, dobrý. Tak jo. A zase jsem si nedal tu kost. Krucinál. Co budeš dělat? Aha. Summon, no to je super teda. Kruci. To není úplně dobrý, jakože. Fakt to není dobrý. Kruci, škoda. To se mi vůbec nelíbí, ale... Jdi do háje, krucinál. Teď tady budou všichni depkařit. Beznaděj, no jasně. Kruci. Co dělá boss uprostřed chodby? To mi vysvětlete někdo. Jo, jistě. Prach smrti, no určitě. Krucinál. Už má ještě krvacení, že? No do háje. Tady všichni z toho umřou. Jak můžu na krátké vypravě tady přijít do všech lidí? To by řekněte, hej. Kolik má ještě života? 32. No moje jediná šance je, že tyhle šašti se rozpadnou v momentě, jak já se k němu dostanu. A to asi nebude fungovat, co? Ale jo, dobrý, tak aspoň něco. Za 8, no. 24. Nebuď v depresi, já jsem tady v depresi, když jste všichni mrtví, kruci. Vynechat, no to je super. Kolik máš života? 24. Zkusím tě stunnout. Krucinál. No, jasně. Do háje, morový doktor zase v háji. Jo, on se tady vyvolá nového šaška. No, fakt je jediná šance, že prostě umře. To všechno umře, jenomže nevím, jak já to všechno zabiju. Do háje. Takže 7. Tak, tohle by mělo všechno umřít. Kruci, ne? Ty se ještě léčíš? Dej mi pokoj. Co s tím mám teď jako dělat?
Masochismus, no to je dobrý. Co to dělá? Krucinál. Jo, a zase jsem nepoužil ten buff. Ale to protože mě to tak jako nějak překvapilo. 18 života, teď tady všichni vřou. Není možné. Tak, máš 18, tohle ti trhá 2. Poškození, kritický zásah. 10. Ještě máš 8 kruci, já potřebuji jet s jedním maníkem. Ne, on to tady zase někdo léčí. Devět. Osm. Já ho prostě nezabiju, hej. Unik. Dobrý, to by šlo. Šest. Výběrčí volání. Jo, to sumoní zase něco nového. To je jedno, hele. Má šest života, já ho musím zabít. Použijem kostičku. To jsem měl použít už strašně dávno. Super. A teď doufám, že to všechno umře. Samozřejmě, že to neumře. Oh, bože. Ten mi sotva pomůže. Kruci, přestaň. Aha. Jo, zaštítění. Závěr. To by šlo. Škoda, že jsem se k tomu závěru nedostal dřív, no. Je další zaštítění. A 10 zdraví, to by mohlo vyjít. Tak jde. Jděte do háje, krucinál. Ten tady žije úplně... na poslední chvíli. Oni za tě radši vylečím, protože... aspoň tě dostanu z toho prahu, když už nic. Jo, se tady klidně zaštiťujte. To je mi v podstatě docela jedno. Super, ty zumřel. A teď ještě tady tohle z toho sejmout. Oh. Nemůžu stunovat, dáme útok psa. Kruci ne! Ty bláho! Dobrý, jako... kolik ti to trhá? 2 za 3 kola, to znamená... tak, ty už mi neumřeš, jako vůbec, zapomeň na to. Moment. Ruším klíče, ty nepotřebuju, a ruším i lopaty. Ty taky nepotřebuju. Jako věci to jsou fakt pěkné, jenomže problém je v tom. Jo, aha, už vím co. Tady, že jo, tohle jsme dostali po naší mrtvé morové lékařce. Ale splníme úkol, protože... splníme úkol, protože aspoň se dostaneme tady. Super. A návrat do vesnice. Tu poslední místnost už fakt kašlu. Škoda morové lékařky, no. Ale tak byla level 0, to znamená... jako, neinvestovali jsme do ní žádné peníze, ale i tak je to škoda, nějak na to nemáme štěstí. A přitom se ta výprava vyvíjela celkem dobře, jakože. Kdo mohl čekat bose uprostřed chodby? Já teda ne, jo. To šlo těžce mimo mě, co tady máme? Přemýšlivec. Odolnost vůči nemoci, odolnost vůči smrtící ráně a přirozený švih, no to je super. Návrat do města. Kruci, jak dlouho mi zabrala tahle výprava? No, hodně dlouho. Jasně. Teď můžeme jít tady na... ale já spíš půjdu na Pahorkatinu na krátkou výpravu, protože... teď jsem se zdržel s tím bosem.
takže si dáme spíš dvě krátké vypravy. Přichystáme si dalšího bose v Pahorkatině a na bose v Králičí noře půjdeme někde jinde. Nebo někdy jindy, tak. Každopádně potřebuju všechny tyhle sty zase naházet do sanatorií. Tak, zimnice. Namasy, ty máš tady syfilis. To by mě zajímalo, aha, ty jsi odpočíval v bordelu, co? Tak jo. Takže ty jdeš někde sem. Super. Ty jdeš sem a budeš ten syfilis riskovat taky. Dobrý. Tohle bych tak nějak měl. Moment. Jo. Ale vezmu vám artefakty. Křižákovi ne, tebe. Tohle a tohle. Aha, tady ty máš 12% vůči smrtící ráně, díky tomu jsi to přežil. Tak to jo. Fajn, tohle z toho bychom měli všechno vyřešené. Ještě tady. Ještě vám tady musím dát snižovat stres, co to jde. Ricardovi. Dáme Ricarda do sanatoria a dáme ti co pryč. Dobrý, takže dáme ti tohle pryč, proč ne? Tobě chceme dát něco, fobie z králičí nory. No to spíš ti dáme ulevovat od stresu. Hledačka světla, nutkavé jednání, to ti zruším. Fajn, to by šlo. Teď zbytek vás musím dát tady. Výborně. Nikdo další se nepotřebuje léčit z ničeho. Mrkneme do povozu, co přišlo za nové posíly. A máme novou morovou lékařku, no super. Morový granát. Tak tě vezmem, já chci morovou lékařku. Mně se ta postava líbí. Mohl bych vzít tady ve tešnici možná. Nerozhodné bodnutí, hnisavé vypary, sněď. To není špatné, to bychom ti dali. Sám hrdina, únik k zemi, třaskavina. Posilňující vypary. Doufám, že to léčí všechny. Tak jo, já si tě vezmu. A mám plnou soupisku. Kasárna hrdinů. Můžu to zvětšit? Můžu, ale zatím to nebudu dělat. Zatím mi chybí jenom zvíře do soupisky a to nějak zvládneme bez něj. Tak fajn, takže kdo půjde na výpravu? No, půjde Soďa. Na první pozici se docela hodí, fajn, takže ti dáme šance na krvácivou dovednost a dostaneš tady helmu, přesnost na kontaktní dovednosti. To ti dám. Jako druhý půjde kdo? Půjdeš ty, proč ne? Potom vezmeme léčitelku. A vezmeme koho? Jdeme do Pahorkatiny, tam nemá cenu brát nikoho s... Na dálku základní přesnost, tebe bychom mohli vzít. Oslabující granát. Nebo tu vetešnici? Dobrá, vezmeme vetešnici. Ať se taky podívá, ať ji vyzkoušíme. Super, to znamená vybavení. Ty máš helmu, ty nemáš vůbec nic. Takže tebe dáme co? Moc toho tady nemáme, co ti můžem dát, koukám. Dáme ti tohle. A dáme ti odolnost vůči krvacení, proč ne? Vetešnice, dáme ti tady únik.
A dáme ti... Proč ne tohle 100? Přesnost dovedností na dálku. Ty máš něco na dálku? Ne, máš kontaktní, máš něco na dálku. Hnisavé vypary. Tak vetešnice se mi tady nelíbí moc, jako. Vezmeme si... A tohle. Ale naučíme ti nějaké nové finty. Nejdřív ti dám artefakty, to znamená... Okultista, to je akorát pro tebe. Tohle si to prodáme, máme dvě. A co ti ještě dám? Odolnost vůči postihu, únik, to nechci. Tak. Přesnost dovedností na dálku. Ty máš všechno na dálku, to znamená ti to můžu dát, že jo? Tak. To by šlo. Není to úplně ideální, ale tak co. No a ještě se podíváme na panství. Ke kovářovi. Tak, ty tady nemůžeš nic, jasně ty. Máš všecko vylepšené. A vy dva... Máte všechno kromě té zbroje, ale to zatím dávat nebudu. Dokud se nedostanu až úplně sem. I když já ty prachy mám, že jo? Dobrá, tak vám to vylepším. Trochu to možná zlepší naše šance. A teď schopnosti s tebou, jo jasně, takže s tebou jedeme ten zbytek, co potřebujeme. Ten adrenalinový rauš není úplně špatný. A tady ten, když to krvácí, taky ne. Tohle může, tady může útočit na poslední cíl, to je v pohodě, to je základní útok. Tohle je ochromení na první dva cíle a tohle je vykrvení, ne, dobrý, necháme to takhle. S tebou... Kurci, já totiž nevím, jaké schopnosti, jak jako tebe namixovat. Jo. Řekněme, že tě nechám takhle. Budeš mít zvedák, místo té značky bych ti něco mohl dát. A nebo tady přitažení. No, radši ne. Doraz ho. Nechám to takhle. Ochromující za granát, tak dáme ochromující granát, vylepšíme. S tebou máme všechno, co berem a s tebou, jelikož jsi na prvním levelu, tak nemůžeme vůbec nic, ale já jsem říkal, že ti dám jiné schopnosti, že? Že ti dám tady tohle sto. Obětní bodnutí. A potom ruce z hlubin, pochodeň minus 5, to je jako k ničemu, když chodím po tmě. Přitažení plus 2. Tady máš samé dobré věci, hej. Já ti to odemknu všechno. Teď se rozhodnu, co ti dám. Tak fajn, dám ti obětní bodnutí, co ti zrušíme. Tohle je na poslední dva cíle, to se mi hodí. Tohle to nechci, místo toho ti dám to bodnutí právě. Potom oživení osudu. Zaříkadlo zranitelnosti. A označení cíle. Ty bys nemusel být špatný tady s tímhle, že jo, protože on má bonus do označených. To si nechám, to vyzkouším. A teď otázka. Ochromení. Přitažení zlikviduje všechny mrtvoly, to si myslím, že nepotřebuju. Léčitele mám, takže tohle ti zruším a dám ti ochromení. Fajn. Počkej, ale nemůžu ti dát ochromení, protože to je na první dvě pozice. A tak ti dám demonické přitažení. To by šlo.
A jdeme sem, protože je to krátká vyprava a dá to rytický erb pro našeho Namase. Někde ho musíme zase vzít do vypravy. Tak fajn, jdeme na to. Zásoby, jdeme do Pahorka Tiny, tam jsme... Jo, tam jsou všichni ti odolní proti jedu, takže vezmeme si dvě lopaty. Dva klíče, to je taková jako klasika. Když možná tři lopaty. OK, vezmu si tři lopaty, ať se nemusím zbytečně vracet. 12 jídla, máme léčitelku. Takže možná i by šlo méně jídla, ale když už to jen sled máme zabraný, tak se s tím nebudu štvát. Jednu svěcenou vodu. Snětí a toxinů. Dobrá, a jedno tohle sto. Jdem na to. Doufám, že zase nepotkáme v korbě nějakého pošahaného bose, protože jako to je docela šílenost. Pěkný dungeon. Zhasneme a jdeme sem. Hele, kultisto. Jedlého masa. Jo, tak toho jídla fakt máme hodně. Past, kruci. Dobrý, naštěstí jenom deprese. A tohle nám prošla odolnost. Hele, kultisto, já mám takový pocit, jo, že ty s těma mrtvolama si jako nějak docela týkáš. Protože už druhé mrtvoly si našel maso. Jo, no, spousta hnusáků a už jsme zamíchaní. To není úplně dobré. Že jo, a tahle ta borka je vzadu úplně k ničemu. Takže to musíme jako sunout, co to jde. Tak fajn. Demonické přitažení nechci. Kanonáda. Pěkná rýmačka. Jo, no tak tahle ta jde těžce do deprese, jako za chvíli už je jako v depresi těžké. Dobrá, takže rozjedeš tady zvedák. Dobrý, to by šlo. A ty se posuň sem. Léčit skupinu nepotřebuju, protože zatím jsem úplně v pohodě. Fajn. Jdi do háje s nějakou depresí. Hele, víš o tom, že teď jsi mi pomohl jako docela dost? Protože on tady může dělat spoustu věcí, fajn, takže zkusíme tebe zabít, to by šlo. Potom... Zkusíme tebe zabít, no tak nic. Tři kola. No, kolik máš života? 9. Ale jo, dáme tady tohle 100. Není špatné. Ty se prosím posuň sem, protože z toho předu neuděláš vůbec nic. Jo, 4, jasně. A ty budeš dělat co? Další 4. Ale to dělá to, že oni mají... Kanonáda z propasti. Jo, tady nemůžeš nic. Takže si jedeme za říkadla zraditelnosti. A s tebou to zkusíme dorazit. Jdeme léčit. Protože proč ne? A s tebou, ty máš 6. Zkusíme vás zastunovat. Super. Tak se mi to líbí. Plus do označených bys měl mít 90% damage navíc. Krásně. Ten kultista s tímhle půjde docela dobře kombinovat. A kdybych sehnal ještě někoho třetího, kdo má bonusy do označených cílů. Ty máš 3 životy, já chci ještě jednou jet s léčitelem. Že ty to stejně zabiješ, jo. Super. Léčíme. Léčíme, co to jde, tohle by šlo. Nakonec jsme aj krásně zamíchaní zpátky, jo, další protijet. Tak fajn.
Jenom si dávat pozor na bossy v chodbách. Já jsem vůbec nevěděl, že to tady může být. Škoda modové lékařky, no. Fakt škoda. První vyprava, hned prostě zase zamíchání, jděte do háje. Nejhorší je, že jí to zamíchá až úplně na konec, jo. Odolnost, super, super. Ochromení, jasně, jdeme tady takhle. Kruci, jo, oni jsou vlastně úplně imunní proti ochromení, já jsem na to úplně zapomněl, krucinál. O, to nevadí, zůstal tady jenom pavouk, mohl jsem ochromovat toho pavouka. On má strašně velkou rychlost. Dva. A směť, kolik to dává. Ale jedna poškození to by šlo. Jdem to pobít. Tak. Jedna z tři zranění, to nebudu plýtvat lahvičkou. Jasně, první překážka, první lopata. Krátká výprava. Jo, ale na krátkých výpravách můžete poslat potkat zatoulané bose, to je úplně... Já z toho budu v depresi ještě tak týden, minimálně. Protože tam ta smrt byla fakt zbytečná, že jo, já jsem šel už si pro vítězství. A kdybych zdrhnul, tak se mi nepovede splnit výprava. A to mi chybělo prozkoumat už jenom jedna místnost. A máme tady, hele, hrob. Kruci! No, jasně, teď dostaneš syfilis nebo něco. Letargie, rychlost minus 4, no to je super. Krucinál. Ještě past. A to jsem si říkal, jak zrovna říkal, jak krásně nám to jde, jako. No nic, já se radši tady dám potion. Jsem po včerejšku nějaký dobitý. Protože už zase melu nesmysly a nesoustředím se. A byl bych vážně nerád, aby mi tady někdo umřel. Podívej se do toho starého stromu. Co tam najdeš? Ukrytý poklad, no výborně. Mě by zajímalo, jestli třeba můžu vzít a k tomu starému stromu dát pochodeň, jakože bych to zapálil nebo si na to posvítil. Kruci, další čokli. Hej, ne, tohle to ne, další překvapení už ne. Kritický zasah, no budeme léčit prostě. Ale ne tady, no aspoň tebe jsem posunul dopředu. Tak, 7, škoda. Já ti potřebuji trhnout jedno zdraví, hele, to by mohlo vyjít, co? Přesně jedno zdraví. Takhle se to dělá. Jo, jasně, praž mě tady tím dřevěným klackem, krucinál. Dám ti tady stun, aby si o sobě moc nemyslel. No, super. Tak. Zabít čokla. Výborně. Zaříkadlo zranitelnosti, to ti sníží únik o 15, že tě zabijem. Jdeme léčit. Ty máš strašné předměty na prach smrti a tak. To znamená, neměla bys umírat, jakože. A vás dva prohodit. Ale ty překvapení už mě jako nebaví. On to sice není stun, já jsem si myslel vždycky, že je to stun, že jo, nebo omráčení, ale on to není. Ono vám to jenom sníží rychlost, takže jedete jako poslední. Fajn, aspoň jsme zjistili, že před náma jsou ještě dva souboje. To je v pohodě, dvě překážky, takže jsme si fakt vzali dobře ty lopaty.
vždycky potěší, když to plánování vychází. Jo. Dáme si najíst, proč ne, máme strašnou spoustu jídla. Tebe tím trošku taky dolečíme. Jídla máme fakt hodně. Že jo, jsme obrali tam zdechliny. Troška jedlého masa, no to mě podrž. Tak. No a jdeme na poslední souboj. Jo. Fajn, aspoň nás to nepřekvapilo. 7 a vy máte rychlost 0. Takže aspoň jedete na konci až. Tak jo. Škoda, chtěl jsem tě zabít. Rozsudek. Kruci, proč jsi neumřel? Aby vysvětlí. No tak nic. Tak. A tebe dáme barbarský řev. Na ně to funguje docela pěkně. A oni mají rychlost 0, takže jedou poslední. Bude v pohodě. Takže si klidně můžeme dát tady ránu. Tady si dáme ránu, on to přežil. Krut si dál. Jo, a teď jsou všichni jsou v depresi, že se trefil, ne? Dobrý, to by šlo. Sice jsem se nelečil, ale tak. No a tebe dáme vykrvení. 3 poškození, máš 6 života. Zvedák. Pro jistotu tě zastunujem. Tak nic. A ne, dobrý. No, s tebou se prohodíme. Kolik máš života? 3. A 3 ti sebere jet, to znamená, já chci ještě léčit. Děkuji. Přece jenom tě dorazím. No, moc věcí jsem tady sice nezískal. Ale ještě nás čeká jeden souboj. Takže se dojíme. Tamhle bude truhla. Plus 20 odolnost vůči krvácení, ale minus 2 únik. To je lepší ten talisman, co máme tady. Plus 30% odolnost vůči krvácení. Jako ten únik, on se celkem hodí, jako někdy vás to zachrání docela. Tebe dáme tady buff. Že stejně jdeme na poslední souboj, no a je tady truhla a ne oltář. Takže tohle bude celkem v pohodě. Chceme je tady kanonáda z propasti. Sice je to nezabilo. Ale celkem jinak v pohodě. Kruci. Je úplně fajn, že jsou všichni rychlejší než mě jenom. Tak, rozsudek. Musíme tebe do... Ne, on se tomu vyhne. A tyhle ty dva zastunujem, když na to máme čas. To by šlo. Tě asi nezabije, co? Kruci, no a tak když ti ještě procne odolnost, tak určitě ne. Kruci, jeden život mu zůstal. Nic, ale aspoň se... Ne, to jsem nechtěl. No tak nic. Bude ještě sranda. A jdeme léčit.
Je to poslední souboj, tady já nevím, co tady budu vymýšlet, jako ta parta tady není silná, jenom nedaří se. Jo, jasně, máme jen. Bez naděj, no to je super. Fajn, co s tímhle? Krucinál. Já jsem se spíš měl měnit, no. Bacha, teď začne depkařit ještě kultista. Energie, au, super. Jo. Tak jo, potřebujeme zabít tady tyhle ty šašky, bo to dává strašný damage. Jo, ještě že jsme mu dali to posílení. Ne, krucinál, a jsme tam, kde jsme byli, že? Kruci. No nic. Aspoň tohle sejmem. Když už nic. Únik, to je fajn. Rozsudek, ne. Zkusíme ti dát stup. Ty jsi úplně levá, jako ty jsi úplně, ty se netrefíš ani, já nevím, dostali stojícího cíle už dvakrát. Úplně v háji. Jo, jasně, ty se tady budeš ještě řezat, ne? Ty bláho. Zaříkadlo zranitelnosti. Teď jsme tady všichni v depresi. No, takhle by to mělo vypadat, jenomže já se tady s takovouhle základní bandou otravuju 4 kola, vlastně 5, samozřejmě. Ochromení. No, teď ti to vyjde. Teď, když nám zase odsunul Barbara někde úplně na konec. A máš 4 životy, no fajn. Co to jsou za hesla? Hele, on se lečí. Tak to jo, to beru. Ještě kdyby ses tak trefil. Na 6 aspoň byl omračený. Tak fajn. Tohle jsme vzali. Ještě si projdeme tady tu truhlu. Jdeme na truhlice. Super. A vypadne mocať. Máme další tady předmět pro namase. Úplně v pohodička. Nějaké peníze. 10 000 to šlo. A hlavně nám nikdo neumřel. Herbu máme zase nějak hodně. Tak jo, co tady máme za rysy? Běh? Minus 20 únik, minus 20 maximální zdraví. Ty bláho, co to je tohlensto? Jo, to jsou ty nemoci, aha, to jsou nemoci, to není... Jasně, tak nemoci vylečíme rychle, to je v pohodě. Že náš maník dostane běhavku. Tady Transcend a Klašter, jo. Tak fajn, ty jdeš sem. Kruci, ty toho máš nějak hodně. Jsi nemocný, to je strašné. Fajn, Ricardovi změníme nic. Tobě. Tak jo. Tohle to ti oddám dopryč. Příště si vezmu hledačku světla. To ještě budeme dávat. Dobré, dáme ti pryč přemýšlivce, to by šlo. Kdo nám přijel? Další moroví lékaři, teď jich je tady nějaká spousta. Ale my už máme.
tohle je v pohodě, tady odsad nic. Kdo si potřebuje ulevit od stresu? Tady ty. Aha. Teď nás to stojí víc peněz, koukám. Ha, salpokání, jak tam vytírají tu krev, no to je konec. Tak jo. Bez tohohle se chvilku obejdem. Fajn, kam půjdem příště? Příště bych chtěl tady na tohohle z toho bose, na prince vepřů. Dá nám to střelkyni. Dá to střelkyni docela dobré vlastnosti, jako jasně, dá jí to i nějaké postihy k léčitelským dovednostem, ale když ji zkombinujeme tady s tebou, který má štít, že na čtvrté pozici, no, ten maník je docela jako silný, tak vlastně my ty negativní vlastnosti skoro vyrušíme, plus získáme ten docela brutální damage. Tak to jo. Ale na to se zase podíváme až příště, protože já se už vždycky u toho Darkest zapomenu. A pak ty díly jsou až nepěkně dlouhé. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase čau.